strava. Nawet i w Ostrawie są korki. Za 300 metrów jedź prosto. Centrum miasta. Respektive 21. listopadu tady v Ostravě, teď ve smíru z Tehydrády Orion. Hezké odpoledne. No a přátelé, slyšíte, před 29. listopadu a v dalších městech. No, zatím se třeba přestalo pracovat v autopalubnové většině v té době a my jsme říkali, jsou to nový papa a začali normální život se spoustou starostí, ve kterém si prakticky můžeme dělat, co chceme a čokoládovou oslavu v sobotu 17. listopadu. Vaření a degustace čokolády Dr. Jakub Kosovský. Za 500 metrov skrč vlevo na rozvítlení. I když zima může být tuhá, vy se jí bát nemusíte. Nyní jistě oceníte limitovanou sérii Winter Edition pro všechna SUV i další modely značky Renault. Se zvýhodněním až 80 000 korun, sadou zimních pneumatik a 5letou zárukou Renault. Více u prodejců Renault. Ministerstvo financí Valuje. Účastí na zemi. Skrč vpravo na rozvítlení. Thank you.
autostrada zamknięta połowę, roboty na drodze 80, oznakowanie na godzinę. Centrum miasta, od razu autostrada. Można zrobić? Można. A nie, obwodnica za 20 lat. Najpierw drogi, potem inwestycje.